věc má takto. Já zítra bohužel s váma na tu chalupu jet nemůžu. Cože? A proč, brácho? Protože jsem nedostal dovolenou, jsem ve zkušební době. Ale nebojte, já pak za váma přijedu. Já jsem viděl, že to bude katastrofická zpráva. Takhle vzhůru, tak to nějak bez mě dáte, ne? Ne, bez těba to nebude ono. Přesně, těšil jsem se na to, že tam budeme všichni spolu. No já taky, ale vidíte, že to jinak nejde. Musíš něco vymyslet. A co kdyby jsi se udělal nemocným? No to už jsem si pokoušel. Snažil jsem se dokonce sehnat PN-ku. Ty jsi chcel dát šéfovi falošnou PN-ku? Ale ne falešnou, normálně od doktora, ale nevyšlo to. Příšerný trapas. Trapas? No, jsem byl u Dáši v práci. Snažil jsem se to tam někde, víš? No a když jsem i měl a snažil jsem se tam dát to razítko, tak se otevřeli dveře a vyšla Klaudia, nějaká cizí doktorka, a načapali mě. Trapas strašný. Sakra, ale nápad to byl dobrý teda to. Penku z gynekologie. A čo keby si zavolal tomu šéfovi do práce, že si chorý? Ale já potřebuji hlavně to potvrzení od doktora. Já bych som věděl, jako na to. Pamatáš si, keď jsme byli u toho nosného? Myslíš u otorinolaryngologa? No, tak sestrička mala na stole opečiatkované potvrdenia. Pár som ich vzal. Pre prípad, kebyže píšeme písomku a ja nie som naučený. Bo viem, že ty by si ma doma nenechal. Protože máš byť vždycky naučený. No a použil si je? Ještě ne. Tak je to vyřešený. Tak zvolej tomu šéfovi, že máš zapálené dutiny. A řekni, že máš to potvrzení a můžeš jít s náma na chalupu. No ty musíš jít s námi. Tak je přinesu. A všechny.